Druhé kivé rodinné, tentokrát otcova receptura. Otec nikdy nevinařil na soukromo. Vždycky si dělal víno jenom pro sebe a pro pár svých přátel, 5000 litrů. A vždycky, když dělal něco jako, každoročně si dělal jedno víno, kterého dělal jenom 50 litrů demižon a říkal tomu Ačková směska. A to bylo víno, když my jsme jako pubertáci chodili do sklepa a bylo nám jedno, co pijeme, hlavně, že je to hodně. Tak otec vždycky říkal, hlavně ne do tohoto demižonu. A samozřejmě jako občas se stalo, že jsme to ochutnali. Vždycky to zjistil. Nevím, jak, i když jsem to dolil jiným vínem, tak prostě vždycky to nějakým způsobem poznal. Ale to byla posvátná věc a jmenovalo se to Ačková směska. Ačková proto, protože to vyráběl z odrůd, které patřily do skupiny 1A, to znamená do těch nejušlechtilejších odrůd, které každoročně dosahovaly nejlepší kvalit. A to jsou právě odrůdy Rulanské bílé Sauvignon a Tramín. Z těchto odrůd je to vyrobeno. Ty odrůdy on v roce 73 vysadil do vinice vedle sebe, dohromady je sklízal, dohromady zpracovává a vytvářel z toho tady tuto směsku. V poměru 60-30-10, ale v jiném než to máte napsáno, 60 Rulandy, 30 Sauvignonu, 10 Tramínu. Protože je to stará vinice, tak ty výnosy už tam nejsou tak velké a každoročně tam vlastně dosahujeme cukernatosti pozdního sběru výběru. A protože otec měl rád vína se zbytkovým cukrem, má pořád rád, čím je starší, tím má radši a vyšší zbytek cukru, tak proto vlastně každoročně to je víno polosladké. Z 10 až 20, 12 až 20 gramy zbytkového cukru. To zase odráží ten jeho styl výroby nebo ta jeho vína, která měl rád. Takže víno se zbytkovým cukrem, plné tím cukrem a víno, které je bohaté na aroma žlutého ovoce. Broskev, angréš, žlutý melon, to je to, co v tom víně je velmi dominantní, banán. A snažím se to dělat každý rok stejně. To aroma dává hlavně Rulanda bílá a doplňkuje vlastně ten Sauvignon, vytváří trošku strukturu toho vína v podobě kyseliny a dlouhé to víno je proto, protože tam je použitý tramín červený, který víte, že je kořenitý a ta dokuť kořenitá právě zvyšuje délku toho vína, prodlužuje délku a právě proto to víno je zajímavé. A nevím, jestli otec takto vysadil schválně v tomto poměru, ale povedlo se mu to. Protože myslím si, že kdyby tam bylo víc tramínu, už je to převoněné. Kdyby tam bylo víc sauvignonu, už to není tak aromaticky zajímavé po té stránce žlutého aroma. Takže možná velká náhoda, ale každopádně se to stalo kivem, který já už vyrábím 10 let. Každý rok stejně. Když otec vynařil a posílal to víno na soutěže, tak před těmi 20-30 lety se degustátoři na směsky dívali jako na něco podřadného. A takže on to přihlašoval jedno jako Rulandu, jedno jako že máme doma spoustu diplomů za tyto jednoodrudová vína, když v podstatě je nikdy nevyráběl. A já už dneska už degustátoři jsou trošku na výši víc, takže vědí, že vlastně směsky jsou ta nejdražší vína na světě. Prostě vína za tisíce, desetitisíce, tisíce lahve jsou směsi 3, 5, 7 odrůd. A takže už pohlíží na to jinak a například ročník 2015 teď vyhrál šampiona na naší regionální soutěži Modré, Velce Modré hory nebo Modrohorské soutěži a to i proto, že je to směska. Protože dneska už v podstatě na těch soutěžích se nedeklaruje odrůda, dneska už se jenom ví, že je to bílé víno ročníku 2015, číslo tolik a tolik. Takže v podstatě pak degustátoři to hodnotí jako víno a ne jako odrůdu. Takže Ačko. Ačko a směska s Ačkovým odrůdou. Dělá se to dobře?